Na cestu do Vancouveru se vydají také čeští lyžaři. Jediná žena ve výpravě zrakově handicapovaná Anička Kulíčková s trasérkou a pak trojice mužů. Mezi stojícími nejzkušenější člen českého týmu Stanislav Loska a na monosky pak Radim Kozlovský spolu s Oldřichem Jelínkem. Člen sportovního klubu vozíčkářů Oldřich Jelínek lyžuje od 5 let. Od roku 2002 potom na jediné lyži. I po automobilové nehodě tak dál sjíždí zasněžené kopce a v 41 letech se chystá na svou první paralympiádu. Já jsem kdysi závodil na lyžích, tak jsem si myslel, že to všechno půjde jakoby rychle, ale on to je prostě úplně jako jiný sport. No. Takže v podstatě první oblouk jsem udělal pořádné až po 3,5 letech prostě tréninku. No. Poctivý trénink přinesl výsledky. Jen v loňské sezóně se stal Oldřich Jelínek dvojnásobným mistrem České republiky ve slalomu a superkombinaci. Úspěchy sbíral i ve světě, třeba 2. a 3. místo na mezinárodním mistrovství Rakouska nebo 8. místo ve finále Evropského poháru. Nejradši mám asi v dnešní době, protože už jsem starší pán slalom, protože tam nejde až tak o zdraví. Ale paradoxně jako nejlepší body mám v Super G, což je jako disciplína, v které jsem si vyjel body i do světového poháru. Ve Vancouveru chce jet všechny disciplíny, o účasti ve sjezdu se ale rozhodne až na místě. Do začátku letošního roku totiž ještě žádný nejel a tak záleží na jeho pocitech, odvaze a tréninku, který vede jeho osobní kouč Tomáš Lisý, nejčastěji ve ski areálu Černý důl, jehož podmínky si oba pochvalují. A jak se těší na paralympiádu? Do Vancouveru se těším hodně, budou to trošku nervy, protože já jsem jakoby trošku nervák před závodama, ale snad si to užiju. No. Paralympiáda je paralympiáda, no. Tak já bych byl třeba spokojený, kdybych udělal v jedné disciplíně výsledek do 15. místa, tak bych byl ohromně spokojený. No.